Dobrý den, vážené dámy a vážení pánové. Já vás vítám na tiskové konferenci Hnutí Přísaha k aktuálním politickým otázkám a na úvod předám slovo předsedovi Hnutí, panu Robertu Šlachtovi. Tak, já úplně tak stejně vás vítám. Jsem moc rád, že jsme se tady mohli potkat. Já úplně na ten začátek chci představit našeho nového člověka do týmu, protože Ondřej Požár je vlastně náš nový, ať je to tiskový mluvčí, člověk, který bude v kontaktu s médií, člověk, který v médiích pracoval, takže já jsem za to strašně rád, že a můžu ho přivítat a vlastně i tím povede dnešní naši tiskovou konferenci. Já jsem strašně rád, že můžeme promluvit k vám, že můžeme své témata sdělit, protože ta doba, která v současné době procházíme, tak určitě na komentování těch témat je velmi, velmi turbulentní a myslím si, že Přísaha k tomu má jasně co říct. Přísaha v parlamentních volbách získala 251 tisíc hlasů. Někteří říkají, 1 000 000 hlasů propadlo, 1 000 000 voličů nemá zastoupení ve sněmovně. Za nás a vlastně od sněmovních voleb si myslím, že vám ukazujeme a snažíme se, aby jsme dokázali tématama zaplňovat prostor, dokážeme se vyjadřovat k jednotlivým tématům. Přísaha má i svůj jasný názor k těm tématům, který nabíhají a který vlastně v tom veřejném prostoru jsou. A je pro nás důležité, že mimo to, že parlamentní opozice, když vidíme a sledujeme její činnost, tak si nemyslíme, že je úplně tak efektivní, jak by podle nás být měla. Přísaha dnes dělá tiskovou konferenci i před prázdninami, vlastně předovolenými, protože těmato tiskovými konferencemi bychom od září chtěli pokračovat dál a chtěli bychom se k těm tématům od září i dál věnovat a vybavovat. V září vám představíme, a myslím si, že to je jedna z mála stran, která to děláme, nebo která to má, připravili jsme náš nový program, jedni jsme vlastně byli v parlamentních volbách, teď vlastně jsme připravili nový program pod vedením našich místopředsedů a vlastně odborných týmů, který tento program zpracovali a chtěli bychom ho v září na první tiskové konference, která bude pokračováním vlastně nebo startováním vlastně po tom létě, tak bychom ho chtěli představit a tam budeme dávat jasný témata a jasné řešení za přísahu. Možná si všimáte a možná jste si všimli už naší kampaně, kterou jsme rozjeli a vlastně měsíc a půl vlastně tuto kampaň jedeme na outdooru, jakoby na venkovních tématech, jedeme i do jednotlivých schránek, vlastně naši krajští členové, příznivci nám je vznáší, vlastně letáky, kde sdělujeme, jaký máme názor na to, co se tady dělo. Možná tě tisková konference i o tom bude. Podvedli vás? Nás jo. Já jsem na té předvolební kampani a vlastně potom v předvolebních debatách byl a stál vedle mě předseda STANu, stál vedle mě předseda Pirátu, stál vedle mě pan Fiala. A těch slibů, které tam padalo, tak bylo strašně moc. Proto podledli vás. My to tak cítíme. Jestli to tak cítíte i vy, tak ta kampaně je pro vás směřována. A hodně lidí, když už mě poznávají a ptají se mě, a kolikrát chodím do restaurací, zastavuju na benzínka a ptám se, jaká ta vláda je. Oni říkají, no ona je blbá. Jedním slovem. My jsme přemýšleli s našimi lidmi, jak pojmenovat to, že jakým způsobem tato vláda funguje, jakým způsobem tato vláda pracuje pro občany. Jediné slovo, blbá. Ne blbci, my nikomu neurážíme. Ale do toho jednoho slova a do té jedné věty dostat to sdělení, kam jsme se vlastně v současné době dostali, tak pro nás to sdělení je úplně jasný. Pro nás je ta vláda blbá. Jestli je i pro vás, tak jsme rádi za tu kampaň, kterou vedeme. A teď těm tématům, který budeme a který bychom vám chtěli sdělit a to, co by vás mohlo určitě zajímat. Proč jsme tady v Brně? My jsme v Brně dnešní tiskovou konferenci dělali hlavně z jednoho důvodu. Je tady kauza bytu, z Brna je pan ministr spravedlnosti Blažek. Na to se snad na ní nedá říct, povedli vás. Já jsem si k tomu udělal takovou přípravu ještě vlastně, abych na nic nezapomněl, abych sdělil všechny věci, které sdělit chceme. Kauzou Brno žije už od roku 2019 kauzou bytu. Korupce bytových, přidělování bytu nájemních domů. V roce 2019 se dostal do prostoru záznam o vytěžení jedné z těchto osob. To nikdo nevěděl v té době. Policie
nějakým způsobem provedla realizaci někdy v minulém roce. A od té doby pan ministr Blažek postupně se snaží získávat informace z těchto kauz. Snaží se získávat informace ke státní zástupkyni. Snaží se získávat informace to, co by potřebovala jeho domovská ODS. Já musím říct, že po mé 30-leté praxi a 8 letech ředitelování UOZ, a určitě se dostaneme ke kauzi Naďová, protože určitě k tomu si chce říct, jsem nezažil takový aktivity ministra spravedlnosti vůči podřízeným živých kauzách. Těch závěrů z toho bylo, myslím si, hodnocení strašně moc, ale to, co byl asi takový ten oříšek, tak bylo to, když vyšlo najevo, že pan ministr spravedlnosti v roce 2019 dostal záznam o vytěžení této osoby, o které jsem mluvil na začátku. Když jsme dělali kauzu Naďová, tak ministrem spravedlnosti byl taky Blažek v roce 2013. Teď je to taky pan Blažek, který je ministr spravedlnosti. Ale jedno spojení tam úplně jasné. Pan Blažek přebíral tento záznam z úniku ze spisu na půdě poslanecké sněmovny. Spíná vám to? Tři poslanci, kteří byli v kauze Naďová a mysleli si, že na půdě poslanecké sněmovny mohou udělat trestnou činnost a vlastně, že se na ně vztahuje indemnita, to, že vlastně na půdě poslanecké sněmovny můžou takovéto výroky pronášet. Pan Blažek to udělal. Poté něco poslal dál, odkazuje se na to, že zdroj neprozradil. Za nás nejenom, že zasáhl do živé kauzy. On měl informace, které se týkaly prvotního oznámení v těchto kauzách. Tak se chová ministr spravedlnosti. Za nás naprosto jasně ne. A dokonce státní zástupkyně sdělila jedno zásadní. Pan Blažek ovlivnil tuto kauzu, ovlivnil tím, že tyto informace měl. A to, co teda pro nás bylo zarážející, že člověk, který mu to předával, tak to předával s tím, že chce ochránit domovskou ODS. Jsou to kmotři. Kam se to dostáváme? My jsme přemýšleli, jakým způsobem dát občanům a vůbec dát najevo tu naši nespokojenost. Nespokojenost s výkonem zaměstnání a s výkonem funkce pana Blažka. Docela na nás působilo úsměvně, když Piráti na svém fóru hlasovali o tom, jestli pan Blažek má zůstat ve funkci nebo nemá zůstat ve funkci, a dopadlo to tak, že nemá, nebo že jsou nespokojeni s činností ministra spravedlnosti. Ale jak pan Bartoš, tak pan Michálek říká, že to není důvod odchodu z vlády. Piráti, pamatujete si na tom autobuse, pusťte nás na ně, neplatí to už spíš pusťte nás mezi ně, my se tam dobře posadíme? Proč se zesměšňují? Proč, když teda něco kritizují, tak proč tu kritiku nedotáhnou dál? Za nás Piráti ztratili naprosto ten glanc, s čím tam šli. Měli hlídat korupci, měli hlídat činnost státu, naprosto ztratili tu svoji stránku silnou, kterou měli. My jsme přistoupili k jiné věci. Na našich webových stránkách Přísaha najdete výzvu k odstoupení pana Blažka. Jestli s tím souhlasíte, připojte se k této naší výzvě. Nechceme jít žádnou petici. Víte sami, pozbírali jsme skoro 25 000 podpisů v covidových zakázkách o prošetření covidových zakázek. Jak to skončilo? Je to v poslanecké sněmovně. Na naše dotazy pořád nám sdělují to, že se tím bude zabývat kontrolní výbor, ale nikdo z parlamentních stran se nechce činnosti vlastně vlády v době covidu, v úniku velkých částek peněz, to, co řeklo NKU, nechce se tím nikdo zabývat. Proto nejdem petici, jdeme výzvou. Pojďme udělat a vytvořit tlak na pana Blažka. Pan Blažek říká, že má podporu ODS tady v Brně. Já teda nejsem ODS, jsem z Brna, ale moji podporu naprosto vůbec nemá. Právě opačně. Takže pokud s tím souhlasíte, připojte se k naší výzvě, najdete ji na našich stránkách. Co minulý týden bylo pro mě asi hodně důležitý a pro lidi kolem mě vlastně 10 let od kauzy Naďová. 10 let od kauzy, která nás provází, asi mě bude provázet asi do konce života.
Musím říct, že v úterý odpolední hodinách rozsudek obvodního soudu, sice prvoinstanční, když zazněl, že jak premiér nebo expremiér Nečas, tak jeho manželka, tak vlastně i Boček vlastně, který byl obviněný v tom, jsou vinni. Po 10 letech jsou vinni a dokonce soudkyně řekla zásadní věc, že vlastně dle ní se jedná nejenom o selhání politiky, ale i o selhání celého soudního systému v České republice, což my říkáme naprosto jasně. A říkáme to už celou dobu o tom, že soudní systém je nějakým způsobem úplně asi ne dobře nastaven. A my jsme v programu a budeme mít naše jasné body, to, co navrhujeme. Tak to říká další věc. V kauze Naďová, v této kauze byly 3 jména exposlanců, kteří byli vyjmuti z pravomoci. Indemnita. A byl tam i vlastně teď exposlanec Schneider. Jestli vám to jméno něco říká, Marek Schneider, byl teď obviněn v další kauze Dozimetr. Vidíte tu paralelu, před 10 lety výjimuti, aby neměli sdělené obvinění, byli propuštěni, teď má znovu sdělené obvinění. Zase za ekonomickou trestnou činnost. Na co to ukazuje? Ukazuje to nedůslednost soudu, nedůslednost nás, kteří jsme dělali orgány činy trestní řízení. Myslím si, že jsme si prošli tou dobou hrozně, hrozně moc. A možná dovolte mi jednu úvahu. Všichni policisté, kteří tyto kauzy zpracovávali, jsou mimo systém. Teď jsem si četl kritiku Evropské žalobkyně vůči České republice. Kritiku v tom, že nejsou tady specialisté na daňovou trestnou činnost. Nejsou tady specialisté na závažnou hospodářskou trestnou činnost. Ale s mýma znalostma, a tak, jak já to jasně vnímám, je to o tom, že už tady nejsou policisté nejenom na nějakou specializaci, ale nejsou tady policisté na činnost, která by měla vůči občanům vůbec policie vykonávat. Jak jsme k tomu došli? Kolik policistů odešlo? Právě po těchto závažných kauzách. Kolik bylo znechuceno? Tlakem. To, kolik my jsme dostali, nebo jaký tlak na nás byl po těchto kauzách Naďová a podobný. Zesměšňování, znevěrohodňování. Potom si každý člověk řekne, máme to zapotřeby. Evropská žalobkyně říká, Česká republika je ráj daňových podvodníků. My k tomu přinášíme a je to jedna z věcí, na co by se měla vláda zaměřit. Nebrat důchodcům a dalším tam, kde zasahuje. Ale měli bychom se snažit finanční prostředky tady u nás v České republice zadržet. Já se obávám, že policie není v kondici. Není v kondici tady těch závažných trestných činech. Zkuste sledovat jenom, jaký v médiích se o policistech psalo, jak tam to došlo a musíte mít hrozně horší kůži, abyste to vydrželi. A Evropská žalobkyně to říká jasně. Mě trošku zarazilo, že ministr vnitra s ním měl mít schůzku a na schůzku se nedostavil, ale dostavil se tam někdo z ministerstva vnitra. My říkáme jasně specializaci státní zástupitelství, policie a samozřejmě i soudy. Ale obávám se, že to politici nechtějí. Vy si myslíte, že ODS a tady ten pětikoalice chtějí bojovat s korupcí, chtějí bojovat se závažnou hospodářskou trestnou činností, chtějí bojovat s daňovými podvody. Za nás říkáme jasně nechtějí. Máme skoro 2 roky od vlády. Kde je legislativa ke korupci? Je naprosto nulová. Umíme brát lidem. K tomu bude mluvit samozřejmě dál můj kolega. A já poslední téma, který určitě chci zmínit a který teď rezonuje na Jižní Moravě, je znovu nárůst migrantů přes Českou republiku. Za poslední týden v červnu máme ty počty takové, jaké jsme měli za celý květen. Pamatujete před rokem? Vyzývali jsme ministra vnitra, jsme vyzývali k tomu, Rakušana k tomu, aby konal. Začali jsme konat poté, co německá strana uzavřela hranice a začala dělat kontroly. Poté jsme je začali dělat taky my. Kde je naše řešení, a já v policisty mluvím, jsou naštvaní, je jich málo. Čekáme zase na to, že budou dělat 12, že budou přetíženi. My tento týden jsme se dozvěděli, že ministerstvo vnitra bude muset šetřit.
Uvažuje se o propouštění civilních zaměstnanců, samozřejmě na provozu, samozřejmě to bereme. Všichni víme, v jaké jsme době. Ale upozorňuji vládu a pana Rakušana. Pojďte se, jak se zvyšuje bezpečnostní situace v okolních zemích. Ať to je Německo, Rakousko, podíváme se Itálie. Bezpečnostní situace se zhoršuje i u nás v České republice. A to vidíte sami. Není dobře, aby ministerstvo vnitra procházelo redukcí zrovna v tomto období. A pane Rakušane, policisté jsou opravdu naštvaní. A jsou naštvaní právě přetížení a nevidí ten směr, který vy jste deklaroval, že by ten směr měl být. Místo, aby jsme řešili problémy tady u nás, tak jedete a podepíšete pak o to, o solidaritě. Souhlasím. Souhlasím s tím, že má být zrychlené azylové řízení na zemi samozřejmě, kam migranti kam přijdou. To je naprosto jasné. S čím přísahá nesouhlasíme naprosto jasně, tak je s přerozdělováním anebo výměnou za finanční prostředky, kde nebudeme mít migranta uprchlíka. Já nevím, co tam pan Rakušan domlouval, jestli až se vyautujeme z ukrajinské problému, jestli budeme poté platit, nebo budeme tady někoho nutit, kdo by tady měl být. Já si to nedu představit, zatím ty informace nemáme. Co za informace máme, tak pan Rakušan nedělá nic k tomu, aby migranti se sem nedostávali. Půl roku jsme měli předsednictví. Apelovali jsme a všichni měli v programu to, že by se měla zvýšit ostrahanější hranice Evropské unie. Teď nám to sem teče, úplně stejně natíká. Co děláme? Neděláme naprosto nic. Stan dneska říká, že naprosto nesouhlasí s kroky ODS ohledně konsolidačního balíčku. Ale kde je bezpečnost? Necháme znovu to proudit tady, aby jsme čekali jenom na problém? My hasíme. Ale my jsme neměli hasit, my jsme měli předcházet. A to předcházení je právě tím, že by ministerstvo vnitra nemělo procházet redukci a měli bychom počítat s tím, co nám může bezpečnostní situace, jakým způsobem se nám může zhoršit. Takže za mě já předám slovo dalším. Takže děkuji panu Robertu Šlachtovi a poprosím pana prvního místopředsedu hnutí přísaha Jaroslava Pelce, aby přenesl svoje stanovisko ke konsolidačnímu balíčku vlády, která vzkazí, na co sáhne. Děkuji. Tak dobrý den, dámy a pánové. Já budu poměrně stručný a jenom v krátkosti bych vás seznámil s tím, jaký máme pohled na to, co se tady děje za poslední dva roky od nástupu téhle vlády, zejména teda v té ekonomické oblasti. Jaký má na to pohled přísaha? Já si myslím, že když se podíváte za nás, tak on už to mnohému nasvědčuje, takže jenom stručně, proč tomu tak je. Pětikoalice v předvolebním boji toho spoustu naslibovala. Já jsem si vytáhl z těch jejich slibů pouze tři, které si myslím, že budou dostatečně ilustrovat tu situaci, ve které se nacházíme. Okamžitě se škrtáme 120 miliard. Nezvedneme daně. A na všechno máme recept. Já jsem osobně očekával, že pokud tato vláda bude skutečně chtít stabilizovat veřejné finance, tak jak slibovala, tak uvidíme některá opatření okamžitě. Takže co jsme viděli za tu dobu? Ke 14 ministerstvům nám okamžitě přibyli tři ministři bez portfeje. My jsme zrušili odborné náměstky na ministerstvech a nahradili je mnohem větším počtem náměstků politických. Zřejmě tady dochází k tomu, že hledání politických trafik pro spolustraníky má asi přednost před nějakou konzolidací veřejných financí. Když se podíváte, že se zrušily ty pozice těch odborných náměstků, to je za nás strašně špatně, protože když se podíváte třeba příklad ministerstvo financí na lidi, kteří obklopují pana Stanjuru, ty nejbližší spolupracovníci, tak tam nemá žádný z nich ekonomické vzdělání. Když se podíváte, jsou to prostě kamarádičci. Možná, že mají s financemi společného to, že vlastní bankovní účet, ale to je tak všechno. No, takže to podle nás není správná cesta. Ten schodek, ta vláda v té první fázi úplně rezignovala jakoby na jakýkoliv
na jakýkoliv stabilizaci těch veřejných financí. Ve své podstatě my chápeme, že toho měla hodně. Měli předsednictví, soustředili se na to, aby vypadali dobře navenek před celou Evropou, ale bohužel žádným způsobem se to neodrazilo pro naše občany. No, protože ono to předsednictví údajně dopadlo dobře, ale dopadlo dobře zřejmě pro Brusel. A škoda, že se to neprojevilo v nějakých opatřeních, které by významně i v té ekonomické oblasti podpořily české občany. Ten schodek státního rozpočtu, víte, že v loňském roce dosáhl 360 miliard korun. To vládu už asi trošku vyděsilo, takže okamžitě a promptně sáhla zase pro peníze tam, kde to je nejjednodušší. Nejjednodušší je to u státních zaměstnanců a u důchodců. Takže tentokrát to byli důchodci. No a vláda samozřejmě tu spackanou novelu valorizace důchodů zřejmě docílí akorát toho, že tento problém skončí u ústavního soudu. Jo? A pokud to dodatečně bude muset doplácet, tak to veřejným financím opět tadyhle ten postup nepomůže. Pro letošní rok je ten schodek plánovaný trošku nižší. 295 miliard. Ale už, když jsme ho dosáhli po 5 měsících, zřejmě už ani pan Stanjura si nemyslí, že tohle je schůdné a udržitelné. Tam ta dynamika vývoje toho dluhu, ta je asi nejhorší a samozřejmě zase státní dluh jsme navýšili o nějakých 430 miliard, takže ty veřejné finance opravdu nejsou v dobrém stavu. Takže vláda přišla s konsolidačním balíčkem. A jenom poznámka, a to prý nebude zvyšovat daně. My ten postup vnímáme a celý ten konsolidační balíček jako velmi špatný. Místo větší snahy o úspory, jo, o úspory na té výdajové stránce, tak vláda se snaží zvyšovat daně. A to daně většinou tam, kde je to jednoduché a lidem, na které to nejvíc dopadne. Já tam musím k tomu říct, že my bychom navrhovali úplně jiný postup. Vláda tam chce kombinovat opatření na výdajové i příjmové straně rozpočtu. My říkáme, že nejdřív se musí z větší části hledat ty peníze na té výdajové straně. Okamžitě mohla vláda konat tím, že začne snižovat provozní výdaje ministerstev. To mohla udělat okamžitě od nástupu. Neudělala to a samozřejmě nějakým způsobem se k tomu možná teď trošku chystá, ale je to z našeho pohledu pozdě. Určitě se dají velký prostor tam, kde hledat škrty nějaké, tak to je v oblasti veřejných dotací. A je to v oblasti zejména těch přímých plateb. A vláda tam taky sahla. To je pravda. V tom balíčku je to zhruba 46 miliard. Jenomže když se na to podíváte trošku do historie, tak trošku nás tady ta vláda zase tahá za nos, protože tyhle ty prostředky, ty byly navýšeny zejména v době covidu. A měli se opět znovu škrtnout. V roce 2020 nám to vystřelilo, tyhle ty přímé, ty transferové dotace, ty nám vystřelily na 105 miliard. 21 nám šly na 125 miliard, v loňském roce to bylo 90 miliard. Nikdy v historii, nikdy předtím, tyhle ty dotace nepřesáhly 50 miliard korun. Takže ten prostor, to, co vláda škrtá, tak to mělo být stejně škrtnuto absolutně okamžitě a prostě bez nějakých dalších jakoby velkých řečí. Jo. Vláda se tady tváří, že má obrovské problémy teďkon najít nějaký prostor, kde vůbec bude škrtat. No to si někdo myslel, že to tady zase tento systém bude navždy. Jo. On je to problém v těch dotacích, jo, protože ona ta vláda to vůbec ty dotace neřídí. Ona o tom asi nemá moc přehled, protože si to dělají ty ministerstva sami. A velmi nám chybí třeba taková pomůcka, jako je centrální registr dotací. Nějaký slibný a schůdný. Takže potom, kde ta vláda si udělala nějaký program, nebo kde si udělala nějaký, co vlastně ten stát potřebuje, jaké potřebuje agendy, jo, jakým způsobem, co vlastně ten stát má obhospodařovat. To je zase, je tam 2 roky, prostě neudělalo se v tomhletom směru vůbec nic.
byl tady už řeč o tom, že máme 14 ministerstev. My bychom určitě ten jejich počet nějakým sloučením redukovali, protože když se podíváte na podobně velké státy jako Rakousko nebo Švýcarsko, tam je to třeba ten počet ministerstev 12 a 7. Jo, takže to jsou tam určitě prostory, kde se s tím něco dělat dá. My v rámci toho konsolidačního balíčku, my tam máme největší problém, samozřejmě ho vnímáme špatně jako celek, ale největší problém tam máme s tím novým nastavením DPH. Ona ta, asi jediným dobrým krokem je, že jsou tam ty dvě sazby DPH, s tím se dá souhlasit, ale to je jejich navržení, jo, a ty jednotlivé položky, které tam potom byly jakoby dány, tak s tím naprosto nesouhlasíme. Ona ta snížená sazba DPH není od toho, aby se vybralo co nejvíce na daních. Ta snížená sazba DPH je od toho, aby v nějaké krizové době, v nějaké špatné ekonomické situaci, těm lidem trošičku ulehčila. Jo, a tam, když se podíváme prostě okolo, tak ta sazba DPH je u většiny evropských států někde v rozmezí 5 až 7 %. Ta naše, nyní sloučená sazba z 10 a 15 na 12, to je pořád prostě naprosto někde úplně mimo a stejně bude jedna z nejvyšších v Evropě. A lidem to příliš nepomůže. Takže ano, dvě sazby DPH, nechat 21 % dobře, ale ta druhá sazba by se měla pohybovat někde v rozmezí 5 až 7 %. Jo, a samozřejmě do ní zařadit takové ty citlivé věci pro lidi, jako jsou zejména léky, základní potraviny, kojenecká voda, vodné, stočné, to jsou věci, které opravdu ulehčí v této krizové době lidem život. Takže ve své podstatě, to jenom stručně asi ty k tomu DPHčku, jsou tam další věci, jo? Možná v některých věcech jakoby ten konsolidační balíček trošičku, aby jsme pořád jenom nekritizovali, tak jde v některých věcech třeba správným směrem, jo, to je například daňová progrese. Ovšem, my bychom u té daňové progrese postupovali trošičku razantněji, jo, a ta daňová progrese by měla být větší. Stejně tak u korporátní daně, jo, kde by naopak my bychom ji nechali pro malé podniky na těch 19%, u velkých podniků bychom ji zvýšili možná i více. Jsou tam ovšem oblasti, které vláda například úplně opomíjí. Jsou to věci ohledně výběru daní, ohledně kontroly v této oblasti, ohledně stíhání daňové trestné činnosti. Tam máme obrovské mezery a jsou tam obrovské možnosti, kde ty peníze pro stát získat. Jo, ať jsou to, jako příklad můžu uvést, transferové ceny, anebo problematiku transitních účtů, kde tečou obrovské peníze, prostě v desítkách miliard korun ze zahraničí přes Českou republiku, vrací se zpět. Tam potřebujeme legislativní úpravy v této oblasti, aby jsme na to byli schopni reagovat a jsme schopni tam zajistit určitě obrovské množství finančních prostředků. Ještě bych asi zmínil velmi krátce problematiku zdanění dividend. Jo, tady se říká, že by to možná vedlo k odlivu nějakých podniků a tak dále, asi to nemyslím. My máme 15% zdanění dividend, toho se vláda vůbec nedotkla. A když se podíváte na průměr těch států okolo, tak Rakousko 27,5, Německo 26 a něco, jo, spousta států, Francie, Kanada, jo, jsou to i ty větší státy, Itálie, je to kolem 25%, severské státy jsou mezi 25-30%. Takže tam je určitě obrovský prostor na to tyhle ty prostředky a tyhle ty výnosy víc zdanit. Tak a jinak asi na závěr. Prý má vláda na všechno recept. My jsme asi očekávali, že ta domluva mezi pěti subjekty, že bude velmi složitá, nebude to jednoduché a my bychom ty recepty teď potřebovali a potřebovali bychom je nejen v ekonomice, potřebovali bychom je ve zdravotnictví, nemáme léky, máme vysokou inflaci, sociální oblast má problémy, nebudu mluvit o energetické krizi, jo, když se podíváte na ceny elektrické energie, možná teď šli dolů, vidíme, co bude na podzim. Hrozí nám tady, že za 3 roky nebudeme mít dostatek elektřiny, jo, a budeme jít dovážet, budeme čistí dovozci. Díky nějakým energetickým povolenkám. Jo.
si myslíme, že tato vláda projevuje neuvěřitelnou míru nekompetence, neschopnosti, arogance a zejména špatné komunikace. Nám se tady rozmohl takový nešvar. Jo, ta vláda, jak říkala, že je kompetentní, že na všechno má ty pravidla, takže ona teďkon se ukazuje, že to vůbec není pravda. Jo, a vždycky, když se řeší nějaký problém, tak uteče nějaká informace. Vypouštějí se balonky a podle toho vláda vlastně rozhoduje, co potom jakoby těm občanům předhodí, což si myslím, že je úplně mimo. Takže pokud jsou toto ty recepty na všechno, tak mě to nejvíc připomíná to, je to takový jeden starý recept, jak pejsek s kočičkou vařili dort. A většina lidí v téhle zemi z toho bude špatně. Děkuji za pozornost. Tak já děkuji panu místopředsedovi Belcovi a teď poprosím paní místopředsedkyni hnutí Karolínu Kubiskovou, která si připravila téma rodinné politiky, aktuální situace rodin s dětmi, příspěvky, drahé bydlení, potraviny a jak mají mladé rodiny vyžít s poměrně nízkými příjmy. Já děkuji za slovo, hezký den vám všem. Já bych chtěla říct pár slov ohledně současné situace našich ohrožených skupin, ať už jsou to rodiny s dětmi, seniori, zdravotně postižení a vůbec pár slov ohledně situace na Ministerstvu práce a sociálních věcí, která je z pohledu nás přísahy naprosto neutěšená a vrcholem nekompetentnosti. Jak jsou na tom dnes rodiny s dětmi? Matky, samoživitelky, seniori, jsou to nejohroženější skupiny, na které dolehla energetická krize, chudoba. Když si to vezmete, 45% domácností podle Pack Research dnes jede na doraz. Čtvrtina domácností musela omezit své výdaje. Pětina domácností třeba omezila výdaje na vzdělávací aktivity svých dětí. Je mnoho případů, kdy třeba jediný živitel chodí do dvou prací do brigád, aby své děti uživil. A jak jim pomáhá Ministerstvo práce a sociálních věcí? Ministr Jurečka se ustavičně zaříká tím, že pro KDU-ČSL je klíčová podpora rodin s dětmi. Já tu podporu ale nevidím. Oni sice navrhují, ale nejsou schopni se svým koaličním partnerem ODS prakticky na ničem dohodnout. To je to kouzlo dopředných koalic. To je to kouzlo, kterému my přísaha říkáme podvod na voliče. Proto my jsme do žádné dopředné koalice nikdy nešli. Vzhledem k tomu, že jsou rodiny ohroženy, my třeba navrhujeme zvýšení rodičovského příspěvku. Když si to vezmete, rodičovský příspěvek se nevalorizoval od roku 2020, jsou to 3 roky zpátky. Naprostá nehoráznost, naprostá ostuda této vlády. Dnes rodičovský příspěvek pohybuje v průměru 7,5 tisíc až 9 tisíc měsíčně na maminku, pokud si to ta žena rozvrhne do 3 nebo 4 let, jak je běžné. Když si to vezmete, to je ani ne polovina průměrné výše starobního důchodu, který je dnes přes 20 tisíc. A je to ani ne čtvrtina průměrné mzdy v České republice. Jak z toho ti lidé mají vyžít? K tomu vláda zrušila školkovné, chce zrušit slevu na nepracujícího partnera, kterou dnes pobírá asi 200 tisíc lidí, jejichž manžel nebo manželka má příjmy do 68 tisíc ročně. Typicky tedy případ, kdy třeba muž pracuje a žena se stará o dítě, ale není to jen tento případ, je to třeba případ, kdy ta žena musí zůstat doma, protože třeba pečuje o někoho, kdo to potřebuje, nemusí to být nutně dítě. Na to Ministerstvo práce a sociálních věcí vůbec nemyslí. K tomu nemáme školky, nemáme dostatek předškolních zařízení, jeslí a navíc se nám bude posouvat hranice věku odchodu do důchodu. Kde mají ty maminky brát hlídání pro své děti a jak se mají vracet do práce? A za nás, za přísahu sousedské hlídání, se kterým teď přišli, je nedomyšlené, je to polovičaté a rozhodně to nic neřeší. Ministr Jurečka teď navrhl zvýšit rodičovský příspěvek o 50 tisíc. My říkáme pouze o 50 tisíc a až od 1.1.2024. Tedy pro nově narozené děti, pro děti, které se vlastně zatím ještě ani nenarodily. Ale tu obrovskou inflaci, tu krizi tady máme teď, ta dolehla na rodiče stávajících dětí. Jak se s tím mají vypořádat? Máme drahé bydlení, máme drahé hypotéky. Teď vyběhl článek, podle kterého se některým lidem zvýšily náklady na bydlení u hypoték, kteří refixují až na dvojnásobek. A ministr Jurečka se nechal do novin slyšet, že hypotéky přece nejsou problém, že je nebudeme započítávat jako náklady na bydlení. Kde to jsme? Jejich klíčová pomoc, příspěvek na bydlení. Od začátku jsme kritizovali jako přísaha. Nejdříve to bylo několik A4 papíru, které ti lidé museli vyplnit. Potom docházelo ke zpožděním, ty dávky chodí s několika měsíčním zpožděním, nefungují úřady práce. A propuštění ředitele úřadu práce na Imona očividně vůbec nic nevyřešilo. Za nás za přísahu jednoznačně říkáme, chceme zvýšení rodičovského příspěvku minimálně o 100 tisíc, tedy o výši inflace, a také jeho pravidelnou roční valorizaci. Peníze na to jsou.
Minulý rok se nám vlastně narodilo o 8 tisíc dětí méně, takže tam máme miliardu rezervu. A na to, co my navrhujeme, by stát potřeboval zhruba 10 miliard korun. Pokud si, jak tady kolega Jarda říkal, podívají na daňové ráje, pokud nebudou vymýšlet věci typu pan Bartoš a digitalizace nebo rušení rodných čísel za 56 miliard a podobné nesmysly, podívají se na daňové ráje, bude opravdu na všechno. Další věc jsou maminky samoživitelky. Neumím si představit v dnešní době být maminka samoživitelka a neskutečně ty ženy obdivuji. Viděla jsem reportáže žen, které končí v azylových domech, počítají kolínka, aby měly co dát dětem k jídlu. Naprostá nehoráznost. Ano, máme tady dávky podpory, ale jsou naprosto nedostačující. My třeba za přísahu jsme od začátku tvrdili, drahé jídlo, drahé bydlení. Pojďme u základních potravin dát DPH na nulu. U těch základních a přechodně. Není dotažený zákon o sociálním bydlení, který by pomáhal. Je tam spousta věcí, které jsou třeba řešit. Další samostatnou kapitolou jsou seniori. Ministr Jurečka tvrdí, že nám chybí 900 tisíc nenarozených dětí a to je důvod za posledních 30 let a to je důvod, proč prý musíme tak pozdě do důchodu. Co ale dělá, aby tu porodnost podpořil? Před chvílí jsem o tom mluvila absolutně nic, nebo téměř nic. Dokonce i ta podpora částečných sdílených úvazků, o které on mluví, kdy od února zavedli slevu na sociálním pojištění 5%, je naprosto nedostatečná. Podle odborníků i zaměstnavatelů nestačí ani na to, aby ten zaměstnavatel ten částečný úvazek vůbec zřídil. Takže za nás je ta potřeba podporovat částečné, flexibilní, rotační místa mnohem větší. Co se týká našich seniorů, další šílenost. Ministr Jurečka se sice vyhl tomu, aby řekl číslo 68 let, proti kterému se zvedla obrovská vlna nevole, ale de facto nám řekl, že se hranice odchodu věku do důchodu bude stále posouvat a že se dozvíme, v kolika půjdeme do důchodu v 50 letech. Zvolili de facto cestu, jako má Dánsko nebo Nizozemí. To jsou ale státy, ve kterých se chodí do důchodu skoro nejdéle z celé Evropy. V současnosti tuším v 67 letech. Takže ono se tam ve výsledku stejně dostaneme. Druhá věc je valorizace penzí. Jsou to samé restrikce. Budeme mít nové nižší důchody, snížila se valorizace. Nechci se ani bavit o způsobu, jakým naše vláda tu valorizaci protlačila. Ve stavu legislativní nouze. Já se třeba ptám, proč pokud tedy naši důchodci a jejich valorizace jsou pro naši vládu mimořádnou hospodářskou ztrátou a musel být kvůli tomu vyhlášen stav legislativní nouze, tak já se ptám, proč vláda nevyhlásila stav legislativní nouze a neprosadila v jeho stavu ve zrychleném řízení takzvanou windfall tax, daň z nadměrných zisků, na energetické firmy, petrolejáře a banky už minulý rok, kdy měli obrovské zisky, bez vlastního přičinění a zbohatli jenom na nás všech občanech na obrovské inflaci. To jsou obrovské ztráty. To jsou desítky miliard. Potom ministr Stanjura tvrdí, že ze 100 miliard na válečné dani vybere 40 a máme tady sekeru 60 miliard. Z těch 60 miliard by bylo na zvýšení rodičovského příspěvku, bylo by na valorizace, bylo by na všechno. Taky si položme otázku, proč si například válečná daň vztahuje jenom na 6 největších bank. Proč naše vláda nastavila 6-miliardový úrokový výnos jako podmínku pro toto zdanění? Vejde se tam 6 největších bank a 30 menších zhruba se zdanění vyhne. Jak to? Proč se tam třeba nevejde J&T banka? Proč tam není FIO banka? Nebude to tím, že tam mají účty sponzoři ODS? Odpovězte si sami, já si to myslím. Tohle je zase jednoznačně prostě restrikce pro naše penzisty. Ti lidé celý život tvrdě pracovali a zaslouží si mít adekvátní důchody. Ne, že se jim bude valorizace osekávat. Za nás za přísahu jsme jednoznačně proti zvyšování odchodu věku do důchodu. Chceme zachování hranice 65 let. Protože podle nás je třeba, aby vláda brala v potaz taky to, že nejenom, že roste věk dožití, ale nezvyšuje se věk dožití ve zdraví. Ten je zhruba 61 let a ti seniori, když potom mají zdravotní problémy, jak mají pracovat? Jak mají pracovat, když jsou nemocní? Pokud chtějí pracovat a mohou pracovat v důchodu, budeme za to rádi a za přísahu navrhujeme konkrétní kroky, jak to bonifikovat. Chceme třeba slevu na sociální pojištění a podobně, ale tyto kroky budeme představovat až v září na naší tiskové konferenci v programu. Další věc, kterou bych chtěla říct, jsou zdravotně postižení. To, co jim vláda od ledna provedla, je z mého pohledu naprostá prasárna a naprostá krádež. Zvýšit lidem, kteří jsou handicapovaní, sazbu za základní sociální služby, za donášku jídla a podobně, a nezvýšit jim zároveň příspěvek na péči, který je v tak tristní a mizivé výši dnes, je prostě regulární prasárna. To je třeba taky změnit. My třeba navrhujeme zavedení i 5. stupně a valorizaci příspěvku na péči.
Samostatná kapitola jsou potraviny, ceny našich potravin a vůbec situace na ministerstvu zemědělství a pan Nekula. Přes rok tady máme jedny z nejvyšších cen potravin v Evropě. A pan ministr Nekula nebyl za tu dobu vůbec schopen to řešit. Jsme všichni jistě rádi, že konečně rezignoval, ale to, co se tady dělo, je naprostá nehoráznost. Nejdřív zvedl prst, potom založil jakousi pochybnou skupinu, která stejně nic nevyřešila, nakonec dělal reklamní kampaň pro Lidl. My jako přísa jsme s Robertem, s Jardou jsme podávali podnět na antimonopolní úřad v Brně, protože jsme měli podezření, a já si to stále myslím, že tam ty kartelové dohody byly. Jak jinak mi vysvětlíte, že 5 největších výrobců cukru naráz zvedlo cenu a podobně. Antimonopolní úřad rozhodl jinak, ale to je samostatná, to je jeho právo. Teď vlastně ministr rezignoval a budeme tam mít nového pana ministra, tuším pana Marka Výborného. Je to vystudovaný historik, teolog a zabývá se školstvím. Doteď se vlastně zabýval vším, jenom ne zemědělstvím. A já si nejsem jistá tím, že je to kompetentní osoba na tento úřad. Ale ráda bych se mýlila. My bychom chtěli za přísahu říct, že bychom byli strašně rádi, aby se ministerská křesla obsazovala podle kompetentnosti jednotlivých lidí, aby ty rezorty řídili lidé, kteří tomu rozumí, a ne aby to sloužilo jenom trafiky pro stranické kolegy a stranické kamarády, zatím to tak vypadá. Když si vezmeme, jakým způsobem vůbec ta ministerská křesla měla nejdřív být rozřazována, tak původně minister Jurečka měl být na ministerstvu zemědělství, jejich místo předsedkyně na ministerstvu práce sociálních věcí a pan Hladík na životním prostředí. Protože z toho sešlo, protože pan Hladík chtěl být brněnským primátorem, tak se to přeobsazovalo. Dnes máme ministra Jurečku na práci a sociálních věcech, který tomu absolutně nerozumí. Ministr Nekula, to jsme viděli sami, jak to dopadlo, a pan Hladík na životním prostředí. Strašně moc bychom si přáli, aby naše vláda přestala řešit svá křesla, politické trafiky, ale aby se začala starat o občany téhle země. To je pro nás klíčové. A ať nám nikdo netvrdí, že peníze nejsou. Je třeba osekat výdaje. Zbavme se politických náměstků politických poradců typu pana Křečka, který nám radí jezdit do Polska, tím by řešil ceny potravin. Zbavme se politických náměstků, zredukujme jejich počty. Proč nemáme odborné náměstky, proč máme ty politické? Jak říkal můj kolega, máme 17 ministerstev, 3 bez portfeje, zrušme ty 3 zbytečná ministerstva. Podívejme se na daňové ráje, kam nám utíkají stovky miliard na transferové ceny. A hlavně zdaňme spravedlivě energetické firmy, petroliáře a banky, protože tam jsou ty miliardy nás všech, které nám dneska chybí. Děkuji moc. Děkuji paní Karolíně Kobiskové a nyní je prostor pro vaše otázky. Poprosím novináře, pokud budou klást dotaz, aby se ještě před položením dotazu představili. Děkuji. Já možná ještě do toho vstoupím, takový závěr, není to jenom o kritice. Je to právě to, co jsem říkal o představení po tom programu, který bude v září představen za nás, za přísahu. Představíme i zajímavý jméno, který s náma spolupracuje v ekonomické oblasti, který s náma vlastně na tom programu pracuje a který se vlastně odborně pod ten náš program podepíše i s tím, že jsou to věci, které jsou životaschopné a s kterýma můžeme pracovat, protože jsme o nich dneska nemluvili úplně konkrétně. Ale myslím, že ta nota vede jedna. Pětikoalice strašně slibovala. I svým voličům. Myslím si, že volby parlamentní byly o tom, bude Babiš, nebude Babiš, kdo bude po Babišovi. Tam to bylo, kdo z koho. To, co voliči pětikoalice očekávali, tak všichni věděli a všichni jsme věděli, že ta doba nebude dobrá. 395 miliard po covidu, čímž jsme do toho vstupovali vlastně po vládě Andreje Babiše. Ale to, co asi očekávali, tak byla odbojnost. A očekávali to, že mají lék na to, jakým způsobem to budeme řešit. Ale bohužel místo odbojnosti přišli teď už dokonce výhrady v pětikoalici a právě odbojnosti jednotlivých ministrů. Což si myslím, že neočekával z těch voličů naprosto nikdo. A když jsme věděli, že bude míň peněz, tak aspoň ten lék, že tam bude a ta odbojnost tam bude. To bohužel není. Takže pro mě jednoznačně blbá a blbá tím, jakým způsobem vlastně za ten rok a 3/4 vládne. Takže za nás za přísahu. Děkujeme. Jestli si k nám najdete, budete hledat, co? Máme? Jurajsko Vajsa, Epoch Times. Děkuji za slovo.
Já bych měl na vás dva dotazy. Jeden se týká té finanční stránky. Jak jste říkali, že jste hlavně za snižování výdajové stránky. A vláda vlastně kromě jiného v tom konsolidačním balíčku počítá s tím, že zvýší odvody živnostníkům. Těch je aktivních v České republice zhruba 1 000 000. Z toho přes 600 tisíc platí ty minimální odvody. A právě tady ty živnostníci s minimálními odvody během 3 let, tak jak je to navržený, plus když ještě podle odhadů zvyšování průměrné mzdy, když do toho zahrneme, tak tam hrozí, že tihle živnostníci budou platit v podstatě dvojnásobné sociální pojištění, jestli máte k tomu nějaké vyjádření? No, já musím k tomu říct, že my bychom to určitě nedělali v téhle době. Pořád tady máme prostě obrovskou krizi. Ty lidi, a týká se to i těch drobných živnostníků, jsou na tom teď velmi špatně. Jo, máme pořád, už se říká o tom, hurá, inflace se snižuje furt je na 11%. Ty lidi opravdu nemají z čeho vyžít a těch zejména drobných živnostníků se to týká jako velmi, velmi akutně. Takže jsme ochotni se o tom bavit někdy do budoucna, až se zlepší ekonomická situace. Ale v současné době bychom tento krok nedělali. Právě kvůli té probíhající krizi. Já možná k tomu ještě, ono, my na jedné straně slyšíme, že budeme důchodcům, živnostníkům, že budeme odebě. Na druhé straně se nám objevuje hned první zpráva, budeme kupovat za 55 miliard obrněnce, teď vyjednáváme o 100 miliardách o stíhačkách. Neberu o tom, že armáda se musí modernizovat, nemáme s tím problém, ale těžko se občanům vysvětluje, že v době, kdy odebíráme vlastně základní sociální jistoty našim lidem, tak vyjednáváme o vlastně 55-56 miliardovým tendru vlastně na obrněnce. Za nás jasně říkáme, ta doba na to teď není. A jestli je to kšeft, který musí doputovat, a já ze svých znalostí a zkušeností vím, že to je zejména o kšeftu, většinou o kšeftu, já si myslím, že se budeme za chvilku dozvídat o jednotlivých zakázkách a podobných věcech, co bylo, tak si myslím, že tyto zakázky bychom ani neměli v současné době rozjíždět. Ale měli bychom se věnovat pro sociálním otázkám. A to, co vlastně říkal kolega, ta doba teď, my na jedné straně říkáme, ušetříme 15 miliard na důchodci, a na druhé straně říkáme, budeme 650 miliard kupovat do obrněnce. Tam je náš lék na to. Dobře, děkuji. A ta druhá otázka, možná trošku hloupá, nevím, já jsem se o té kauze byty, zatím jsem se o tu kauzu nějak moc nezajímal, takže možná se zeptám teda hloupě, ale pro ta vaše obvinění máte nějaké důkazy nebo zdroje těch tvrzení? Jako obvinění myslíte teď vůči ministru spravedlnosti? Ano, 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 o tom, že vynáší ty informace. Určitě. Myslím si, že poslední ta kapka, která byla, ke které on se sám i doznal, protože v ODS došlo k nějaké rozepři a ten člověk, který mu ten dokument přinesl, tak sám s novináři komunikoval, vlastně tu informaci poslal do veřejného prostředí a já věřím tomu a doufám, že už se tím policie zabývá, protože ten člověk řekl, že tento dokument předal a přímo ho předal proto ministru spravedlnosti, aby chránil ODS. Mimo to je to vyjádření i žalobkyně této kauzy, která vlastně sdělila to, že v této kauze i tímto dokumentem, který vlastně unikl tímto způsobem, tak mohlo dojít, nebo došlo, ona dokonce řekla docela hodně ostré slovo, jakoby k narušení živé kauzy a tím vlastně ministrem spravedlnosti. To, že minister spravedlnosti si to nechal přebírat, nebo předával se tento dokument na půdě poslanecké sněmovny, tak je to přesně ta paralela s tom, s vlastně kauzou Naďová, kdy vlastně se jednalo ve sněmovně a mysleli si, že budou beztrestní. Takže ono je toho už jakoby tolik i vyjádřením státní zástupkyně, že se snažil ty informace získávat. Velký počet informací zrovna jedné kauzy, které získává minister spravedlnosti, to není nic běžného a je to všechno na rámec. Ale to, co byla poslední tečka, tak je opravdu minister spravedlnosti, který křičí po tom, aby se zabránil unikům informací a bylo to jedno z jeho hlavních témat, když šel na pozici ministra spravedlnosti. A my se dozvíme, že měl docela dokument vlastně k této kauze, který ostartoval tuto kauzu a on ani neuvede. Od koho ho má? Neuvede. Co s tím dokumentem bylo děláno?
a jenom ho odešle úplně s jednovětným někam ministru vnitra. To je za mě naprosto, a za nás za přísahu říkáme, naprosto šílený. Ministerstvo spravedlnosti by mělo procházet, a všichni jsme to věděli, Ministerstvo spravedlnosti je jedno z nejsložitějších a důležitějších ministerstv. Všichni čekáme na trestní zákoník, trestní řád, zákon o státním zastupitelství, máte tady unii soudců, státních zástupců, advokáti, znalci. Je hrozně složitý, aby ten minister spravedlnosti měl a měl by mít velkou autoritu, aby dokázal v těchto silných skupinách vykomunikovat nějaké novely a dokázal vykomunikovat tak, aby naši spoluobčané necítili, že tady ta spravedlnost je dvojí. Ale za nás pan Blažek nemá, ani v nejmenším, tu autoritu nemá u občanů. Dokazuje to tady svýma krokama a proto my říkáme, že by měl odstoupit a naprosto jasně. Takže za nás. Děkujeme vám moc. Bylo to dneska delší, chtěli jsme vám sdělit naprosto naše postoje, jaký přísaha má. A ještě nakonec, na našich stránkách. Pokud jste přesvědčeni, nebo si myslíte, nebo dojdete k závěru, že pan Blažek nemá na tomto místě co dělat, podepište naši výzvu. Výzvu odstoupení ministra Blažka. Děkujeme za pozornost a těšíme se znovu na setkání. Mějte se krásně. Děkujeme.